Takže dobrý den, vítám vás u tohoto videa. Dneska bychom si mohli něco naprogramovat. A začneme zlehka, začneme ve Scratchi. Je to jednoduchý programátorský program. Takže začneme tím, že si tady vybereme postavu. Vybereme si balón. Tuto první postavu dáme pryč. Dále přijdeme do událostí. Dáme pokliknutí na vlaječku, neboli tady na start. Dále sem dáme, že chceme, aby změnil další barvu. Aby se nám měnil, aby vypadal hezčej. Tak teď to vyzkoušíme. A změní se nám to jen jednou, pokaždý co klikneme. Což znamená, že se musíme dát opakování. To vyzkoušíme, tak to už je zase moc. Takže sem ještě dáme, čekej 1 sekundu. Mnohem lepší. Dále sem dáme, aby se pohyboval, nebo jako pohyboval. Aby skákal na různá místa. Zase sem dáme zpátky pokliknutí na vlaječku. Dáme vzhled. Skoč na náhodná pozice. Dále sem dáme, aby se to zase opakovalo. A jakož nechceme, aby skákal furt, tak sem dáme zase, čekej 1 sekundu. Jak to vyzkoušíme. Což takhle se nám to líbí. Tak dáme pokliknutí na ně. Tady. Půjdeme tady do proměny, vytvořit proměnou body. Změň body o 1. A tady dáme pokliknutí na vlaječku, sem přidáme ještě nastav body na 0. Aby pokaždý co klikneme takhle na vlaječku, aby nám se ty body vynulovaly. Dále si tady vybereme nějaký to pozadí. Mně se asi nejvíc na tuhle hru líbí tohle. Bluesky. A tady přejdeme do toho pozadí. Přejdeme na události, pokliknutí na scénu. Proměna, změň body o. Jakož teď, když klikneme vedle, tak chceme, aby byly body minus, tak nastavíme -1. Ne 11, 1. Tak. Dále přejdeme zpátky k balónku a možná, teď už to bude asi všechno. Takže to tady ovládání celé obrazovky, zvětšíme to takhle a zkusíme to. A jo, a funguje to. Teď bychom se mohli ještě přidat nějaký zvuk. Tak to takhle stopneme, tímhle červeným, zmenšíme to a přijdeme do zvuku. Jak teď zkusíme, co tady je za zvuk. A to by se nám docela líbilo. Tak přijdeme zpátky do scénáře, najdeme si kolonku zvuk a začni hrát zvuk pop. To dáme takhle pokliknutí na mě. Přejdeme do scény a tady chceme, aby to byl nějaký zvuk, že jsme se netrefili. Si koukneme. Tak tam přidáme a jdeme nějaký najít. Tady. Tak asi mi se tady nejvíc líbí tenhle bong, tak na něj kliknu. Jdu zpátky do scénáře a tady pokliknu na scénu, začni hrát zvuk bong. Tak, teď si to můžeme vyzkoušet. Tak a teď zkusím kliknout vedle. Ale dočetl jsem mi tam jeden bod. Tak. Teď, aby ta hra nebyla nekonečná, můžeme sem dát ještě při 20 bodech, aby jsme vyhráli.
Takže sem dáme pokliknutí na vlaječku. Dáme čeky, dokud nenastane. A to dáme tady, přijdeme tady dáme operátory. Vezmeme tady něco rovná se něco. Přijdeme do proměny, vezmeme tady body, dáme do první kolonky a tady jak je 50, napíšeme 20. To znamená, že teď když klikneme na spustit, to bude čekat do té doby, než body budou 20. A pak co se má stát, potom, co se to stane, do té doby, potom co se dočká, tak má být tady ovládání, zastav všechno. A předtím ještě můžeme dát, vytvoříme novou postavu, přejdeme na tohle a vybereme tady kreslit. A tady si napíšeme třeba černě. Game over. Tak. Teď to můžeme malinko zvětšit. Aspoň takhle. Dá to na prostředek. A teď vlastně tady v balónu tohle nemusíme mít tady, ale můžeme to přesunout do tohohle a máme to tady. A tady to můžeme... Tady to taky necháme, ale tady dáme pryč zastav všechno. A dáme tady naopak vzhled. Přejdeme to dolů. Ukaž se. A tady před to nahoru po kliknutí na vlaječku skryj se. Teď ještě tady to vycentrujeme na prostředek. 0. 0. A ještě aby to tam bylo, no, a aby to takhle bylo pořád, tak tady nebudeme dávat zase, aby se skryl, ale prostě aby takhle zůstal. Protože před tímhle s tím, aby se to vůbec stihlo, ještě dáme, tady dáme čekej, 0,1 sekundy. Tak, teď to vyzkoušíme. Tak. Vidíme, že balónek skáče kam chce, na různé pozice a přitom mění barvu. A ještě slyšíme, jak dělá zvuk. Tak. Tak, a teď tady máme Game Over. A to by bylo asi pro dnešek vše.